senses. Because with these senses we have so many limitations, isn't it? Protože ty hmotné smysly mají spoustu omezení. Není to tak? So many things happening, but we cannot feel, we cannot realize this. Spoustu věcí se děje, because of our my si také limitation. nevšimneme, protože máme omezení. For our vision, there has limitation. For our hearing, there has Zrak má limitation. omezení, sluch má omezení. We need certain frequency. We need certain limitation for saying something. Můžeme slyšet jenom nějakých frekvencích We a can see vidět můžeme taky until jenom some nějaký distance. věci. Vidíme After jenom that we nějakou cannot see. vzdálenost, pak už dál nevidíme. We can hear only by certain frequency. Můžeme slyšet jenom na určitý frekvenci. If this frequency will be lower than this, then we cannot hear. A když to bude nějaký zvuk na If vyšší this frequency frekvenci, is higher than this nebo vyšší limit, frekvenci, tak then we cannot už hear. neuslyšíme nic. Even our feelings. A s naším vlastně citem je to taky. There has, in our skins, there has so many things. Na ty If you kůži see by the magnifying glass spoustu, or když se this podíváte microscope, mikroskopem then nebo we can see lupou, so many bacteria and tak so tam many můžete things. vidět They are moving bakterie here, a všechno možné se tam hýbe. but we cannot feel it Ale necítíte to ani, že to tam děje. because of our limitation. Protože máme ta omezení. But we can destroy for these supernatural things to realize Krishna. We can destroy this limitation only by bhakti. Ale díky bhakti můžeme tato Shivam omezení mukhe vlastně hi zničit. juhadu shayameva spuratada. When we are singing the Krishna name, when we are chanting the name of Krishna, Když this zpíváme a Mahamantra, recitujeme Krishnovo svatý jméno, we have to know that we are not chanting. tak bychom měli vědět, že to nejsme my. Mahamantra is manifesting itself. Nejsme to my, kdo to zpívá. Mahamantra se manifestuje sama. Přes naše... When we are singing the deities of Him, that is not by our effort. To, že vidíme ta božstva, to taky není na našem úsilí. Swam Bhagavan, He allow us to see His deity. Protože nám to vlastně To take darshan of Bhagavan his dovolil, abychom ho viděli v té podobě božstev. By this dirty mind, we cannot think about Him. Díky ty naší jako špinavý mysli, But jsme when na to He ani allow us, nepomysleli. then we can think about Him. Ale díky jemu jsme schopni na něj It myslet. will happen when they will manifest. And when they will manifest, when our mind will go in favor of Krishna. A když se nám ukáže, až budeme vlastně Otherwise, s těmi so many občany, hurdles will come, obstacle will come. nebude spoustu potíží, Maybe in front of you, there is Krishna deity, you cannot see. může se stát, že bude, Anytime somebody will come in front of you. že bude Anytime, to božstvo přímo all the před time, náma a something to will come in neuvidíte. front of you. If he will not bless you, Když If you're not vám allowed. požehná, tak ho neuvidíte, i když bude stát před vámi. that will happen. That's why we need to grow up, establish Potřebujeme vyrůst a this connection ustanovit with Swam Bhagavan, with ten bhakti. vztah s By which Pánem bhakti? Krišnou prostřednictvím bhakti. Jakým Narottam druhým Das bhakti? Thakur, Narottam he said, not by his course. He used the course of near associates of Sriman Mahaprabhu, Sri Narupa Goswami from Bhakti Rasamrita Sindhu. About bhakti, he said, yes, you can realize, you can feel everything by Uttama Bhakti. Takže díky bhakti lze toho pochopit. What is Uttama Bhakti? Anyabhilashita shunnam jnana karma dhanapritam anukullena krishnanushilanam bhakti uttama. If you go with the grammar, if you go with the words, he can use the word annabhilash. Kdybychom to brali gramaticky slovo po slově, tak tam používá to spojení. But he used this word annabhilashita. On tam používá spojení anavilašita. Annabhilash means the difference. Annabhilash and Annabhilashita, the difference between them. Jaký je rozdíl mezi těmi slovy anavilaš a Annabhilash, that wants something except Krishna.
Anyáviláš znamená something except Krishna. Except Krishna. Něco kromě Krishny. That I have not this desire to get Krishna in my life. Nemám přání získat I have this desire to get everything from this material world and so many other things. Mám přání získat ostatní věci. That is Anyavilas. To je Anyáviláš. But the meaning of Anyavilashita Ale významem slova Anyávilášita is tendency of Anyavilas. to je rozšíření vlastně toho původního významu. In the devotees, also you can see this desire for something else than Krishna. Vidíte, že ten organizm má zájem o něco jiného než Krishna. That is not their tendency to do always this Anyavilas. That means they are not always searching to get something except Krishna. Oni vlastně nehledají pořád i něco jiného kromě Krishny. The pure devotees, they have also, sometimes they will get this Anyavilas. That I means čistý ode they want something. dostanou ten Anyáviláš, že si budou přát něco jiného. But that is not their tendency. Ale je to ten směr jako hlavní, který se ubírá. That's why Rupa Goswami, he said that you have to leave the tendency of Anyavilas. Takže vlastně Rupa Goswami říká, že tady ten postoj bychom měli jako zanechat. Which is Anyavilas for devotees? Co to je ten Anyáviláš? That means when they want something else Znamená to, že se except přejou Krishna, ještě něco jiného kromě Krishny. if something will come which is stopping their bhakti, then they will pray to Krishna, oh Krishna, leave this all. Maybe they are very sick. Tenhle vlastně ten druhý druh daný, který mají ten Anyáviláš, tak ty si vlastně And nepřejou for their nic. sickness, they cannot worship, they cannot serve. A když se to objeví v jejich životě, tak vlastně budou prosit Krishnu, aby je toho zbavil. Že to vlastně nejde. Maybe by their sickness, they cannot do their daily krityas. Když jsou třeba nemocní, tak se jim nemůžou věnovat i svý praxi duchovní. That time, they will pray to Krishna, oh Krishna, please cure me from this sickness. A v takovém případě budou prosit Krishnu, prosím tě, Krishnu uzdrav mě. Because it is stopping my bhakti, it is stopping my service to you, it is stopping my daily duty. Brání mi to v těch denních povinnostech. That is also Anyavilas. Tak se But říká that is taky not with the tendency. They have not this tendency ale to always they want like this. není to, že Krishna pořád give si me so přáli much money, něco kromě I want to Krishny. enjoy this world. Chtěl bych si užívat Krishna na give me světě, this, chtěl give bych me peníze, this, dej mi give me tam this. to No. Krishna. To ne. The devotees, their first desire to serve Krishna. První vlastně přání odaného je sloužit Krishnovi. They always want something only to for Krishna. Only Jestli to něco serve. přejou, tak to je pro tu službu jejich Krishnovi. The activities of the devotees very pure. Ty činnosti odaného jsou They are velmi eating. čisté. They are sleeping, Oni jedí, they are smiling, smějou se, they are dressing nicely, krásně se oblíkají, decorating themselves. zdobí se. It's not for them, Oni to nedělají sami pro sebe, but for Krishna. ale pro Krishnu. Because if you are going in front of Krishna, Protože když, when you will be decorate yourself very nicely, Krishna will be happy to see you. protože když stojíte před Krishnou a budete krásně upravený a oblečení, tak Krishna bude mít radost, že vás vidí. When you will be healthy, then you can serve nicely to Krishna. Když budete zdraví, tak můžete taky vlastně Maybe you are dobře serving Krishnu. Krishna, that means you are doing arati, but you did not took so much good rest at the night time. Then Když jste si třeba v noci pořádně neodpočinuli, tak sice tady Sleep budete ráno with sloužit Krishnovi, ale přitom usínat. that also like obstacle. Tak to je taky vlastně taková překážka. That's why all these activities of these devotees, they are doing this nicely. Takže oni That dělají is not všechny for themselves, tyhle but for krásné Krishna. věci, tak to nedělají sami pro sebe. But they have not this tendency to do something without Krishna.
Ale nemají All zájem, their activities is connected with nemají Krishna. zájem dělat nějaké věci, které by se Krišně That is dotýkaly. why- Všechny ty jejich činnosti mají s Krišnou nějakou souvislost. Narottam Das Thakur, he quoted of Rupa Goswami, said that first you have to leave the tendencies of getting some things without Krishna. Takže ten vlastně Narottam Das Thakur říká, že You have to leave jako první these věc bychom měli tendencies of zanechat tu Anyavilasa. snahu získávat věci, které s Krišnou nesouvisí. Then you must know your bhakti should not covered by jnana and yoga. Dál byste měli vědět, že ta vaše bhakti se nesmí That is also a very important jnánou point. nebo jogou. To je velmi důležitý jako bod. Brahma, in Brahma Stuti, he said that jnana prasamudavasya. You have to leave all the activities in jnana, yoga, sankhya. Brahma říká, že ty činnosti v gňáně Leave the desire, give up the desire for knowledge, and replace it with bhakti, desire for bhakti. You have to give up all these activities. Měli bychom se vzdát But všech Rupa Goswami, he said that yes, you can accept some parts from this path. Ale Rupa Goswami mu na to říká, jo, From ale jnana, nějaký části těch směrů můžeš jako přijmout. from yoga, Něco z jogy, you can accept něco z gňány, some parts. nějaký malý části. Which part? Který to jsou? Which part you can accept? Který části můžeš By přijmout? which you can grow your bhakti. Jsou to ty, díky nimž můžeš vlastně zlepšit tu svou bhakti. Like, jsou prospěšní you know, pro oddanost. activities. There has so many things, isn't it? Je toho spoustu. If you není see to tak? our daily, in a big process of our daily anhik, Když se podíváme na then náš you'll find there jasný has program, tarpana, there has pranayama, jsou tam různý there věci has jako ananyas, pranayama, karanyas, there has dhyanam, tam meditace. but dhyana, pranayama, tarpana, this all is not really exactly the part of bhakti. Děláme přes den různé činnosti, které jako nespadají přesně sice do bhakti. Dhyana coming from jnana marga. Ta dhyana pochází z gňány, Pranayama, this all coming from yoga marga. pranayama tak pochází z yogy, Tarpana, etc., it's coming from karma marga. tarpana pochází z karma, But we are practicing in this way because it will help us to grow up our bhakti. A my to praktikujeme z toho důvodu, že nám to vlastně pomůže v tom naší Meditation. bhakti. By meditation, you can fix your mind. Díky meditaci můžeme zaměřit By tu svou pranayama, you can get this power to control your senses. díky pranayamě můžeme získat moc ovládat smysly. By this karmas, that means like tarpanadi, these karmas, then you can follow the way to serve. Díky té karmě se můžeme naučit That's why- způsob, jak sloužit. In Bhakti Marga, this all points came. Takže v té bhakti marze But at the same time, všechny tyhle body. he gave this awareness to us that it should not cover your bhakti. Ale zároveň nás You must varuje, know, aby tyto bhakti is směry your main path. nepřekryly tu bhakti, že tam musíme mít furt na vědomí, že bhakti je Jnana ta nejvyšší karma cesta. dhamam. Then he said, Anukullena Krishnanushīlanam. Anukullena, that means you have to show your bhakti in favor of Krishna. Musíme tu oddanost ukázat. If you say that Anukulya, that means there has coming another word, Pratikulya, is not? Je tam další slovo. That means disfavor. Yeah, anukulyana favorable and pratikulyana unfavorable. Unfavorable. Jsou dvě slova, jedno znamená příznivý, jedno znamená... When you say favorable, then your mind will come. Maybe there has some unfavorable. Když slyšíte slovo příznivý, If there has any practice which is unfavorable mysl from hned Krishna, řekne, existuje něco, co by bylo nepříznivé, then how it will be practiced? to můžeme Yes, praktikovat. there has also practice
unfavorable. Jo, But the same way, existuje i praktika, která je nepříznivá. but the way is same. If we just think about pure devotee, A když budeme myslet na čistý how oddaný, one can be a pure devotee? jak se může někdo stát čistým oddaným? Who is thinking always about Krishna? To ten, kdo myslí neustále na Znamená? Krišnu. Je to tak? Who is always meditating about Krishna? Neustále medituje o Krišnovi. When all his daily activities also connected with Krishna, Veškeré jeho denní činnosti mají nějakou then spojitost we are s saying, Krišnou. oh, he's very pure devotee. Můžeme říct, ano, to je velmi čistý oddaný. But now I will say some name. They are also, they did in their life in this way the practices. Řeknu nějaký, Kamsa, který taky vlastně tam spadají do této Shishupal, skupiny, že neustále myslí na Krišnu. Bhakavakra. Kamsa, Shishupal, they were the enemies of Krishna. to byli vlastně nepřátelé Krišny. They were the Shatru. But in their life, they did this all. Sice to byli Krišnovi nepřátelé, ale ve svém životě dělali If we just přesně see to. the life of Kamsa, Když se podíváte na život Kamsy, he used to thinking about Krishna always, every time, myslel every neustále na moment. Krišnu. Každý moment, každou chvíli. He never leave a moment without Krishna. Ten nezůstal chviličku vlastně bez Krišny. Even when he was sitting food, you can see Krishna in the food. Dokonce i když jet, tak v tom jídle viděl You can Krišnu. see Krishna in the water. Viděl Krišnu ve vodě. But His mood was unfavorable. it was not with love. Ale nebylo to s láskou, takže ten jeho vztah vlastně It was k there Krišnovi byl with nepříznivý. afraid, with fear. On na něj myslel na Krišnu neustále se strachem a s hněvem. That's why this all practice is not favorable of Krishna. Takže jako to řekla nepříznivá All slova, this Krišnovi is se to nelíbí. pratikulyanushīlanam. That means unfavorable. Totally against. Je to vlastně úplně proti nám. But devotees has to practice in this way, in favorable mood. That means anukulyena, anukul. Takže my bychom to měli učit praktikovat v tím When příznivým the způsobem. devotees will get these qualities, that you will leave the tendency of anyaphilas, when their bhakti will not be covered by other path, that means jnana and Musíme yoga, zanechat karmas. těch vedlejších přání, kromě Krišny, musíme when they will practice with bhakti, with love, in favor of Krishna, then he becomes, you'll know as a uttama bhakta. Když vlastně tohle dostanete a budete mít čistou lásku, When tak když one will budete practice známí pod jménem Uttama Bhakta. in this mood, then they will get bhakti in their heart. Kdo praktikuje tímhle způsobem, Narottam Das Thakur, dostane bhakti do svého srdce. he said very nice things, that how this bhakti will be in one point. Sadhu samve Krishna Shiva na pujivo devi deva ei bhakti paramukara. We have to continue our bhajan, we have to continue our path, Musíme traveling in pokračovat bhakti path se svým with the bhajanem, guidance of Sri Gurudev. cestovat po cestě bhakti pod vedením gurua. And then we have to leave all our worshipping of so many things. A musíme zanechat naše That means uctívání the tolik other dalších temples. věcí. You can see so many devotees there doing puja, Durga, Saraswati, Lakshmi. Vidíte tolik odaných, So kteří many. třeba uctívají Durgu, Sarasvati, dělají jim pužu. But if you want Krishna in your life as a very near one, Ale jestli chcete mít Krišnu ve svém životě jako velmi then you have blízkého, to leave this tendency. tak byste měli tyhle ty jako zájmy You opustit. should not run here and there. Nemůžete pobíhat tam a zpátky. If you run here and there, then one day you will be tired.
Když jako někdo takhle pobíhá tam a zpátky, tak se unaví. You will not get anything. A nic nezíská. Not the mercy, not the praises, not the happiness in your mind. Ani požehnání, ani That's štěstí why v mysli. sadhaka has to fix their mind in one point. Sadhaka musí zaměřit tu svoji mysl To na whom jeden he is bod worshipping. a koho vlastně, koho uctívá. That is the most important point in bhakti sadhana. To je vlastně ten úplně nejdůležitější bod v té sadaně bhakti. Be one-pointed. Be one-pointed. Aby byl člověk zaměřený do jednoho bodu. If you go here and there, then so many jnana, that means intelligence, will come to you. Protože když budete chodit tam a zpátky, So many vibration will come to you. Jnana, spoustu informací, inteligence. And so many paths you will see in front of you. A najednou před sebou uvidíte takové cesty. Then your mind, the mind of sadhaka, will not stay in one point. V tu chvíli vlastně už ta mysl toho sadaky nezůstane v jednom. Always their mind will compare. Oh, it is great. Ta Oh, it mysl is začne great. Oh, it is porovnávat, great. tohle Oh, je it is větší, great. tohle je lepší. Always their mind will compare this. Ta mysl bude And porovnávat. they will run in this puzzle. Člověk bude takový. Always they will run in this puzzle. They will not free from this puzzle. Sadhaka has this first duty to fix their mind in one point. Sadakova první povinnost je zaměřit There svou must mysl be one jedním pointed. směrem. Then they can go advance. A pak lze vlastně postupovat dopředu. This is one samskara, that means purification of our mind from To je vlastně nartana. jedna samskára, neboli očištění naší mysli. There has so many points for samskara, which Existuje will spoustu bodů. stop our bhakti, which will stop our growing bhakti. We have bhakti, Je but spoustu samskár, we're not který zastaví growing růst up. i naší bhakti. Why? Nemáme bhakti, ale třeba nám neroste. there has Proč tak? more some what you say, it's not real, that 100% knowledge about this path and knowledge, but we are doing this all. Narottam Thakur should explain this. Se ptá, když máme Tomorrow. třeba 100% poznání o tom, proč to Tomorrow neděláme. morning she will explain this. There has so more things Tam je we have to to tolik ještě, purify jak se in our může knowledge. očistit. Then it will help to grow up our bhakti. Můžeme Bhakti, vyčistit bhakti. to poznání, aby mohla bhakti růst. Hari Bol. Hari Bol.